Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a toto video budou nákupy za rok 2019. Ano, jsem tu zas, u minulého videa jsem dostala takovýho hejtu, že se vůbec divím, že tu stojím a dělám si tady ze sebe dále. Dostala jsem tolik hejtu, když jsem recenzovala paletku od Petry Lovely Hair, od Revolution. Přiznám se trošku, že ty hejty byly oprávněn. Paletku zkouším dál a chci na ní udělat recenzi volume 2. A musím říct, že čím víc paletku používám, tím víc tak nějak se mi líbí a přichází mi na chuť. To ale nebudu okecávat, to uvidíte u dalšího videa, který bude doufám brzy. A slíbené video, co jsem si koupila za rok 2019. Za leden. Tyhle nákupy za leden 2019 budou trošku chudší, doufám, že ty příští budou větší, ale momentálně teď jsem neměla moc času nakupovat, hodně jsem se věnovala stříhání, natáčení a chodila jsem taky do práce, takže jsem neměla úplně moc času, ale něco málo tu mám. Mám tu 4 produkty z pečující kosmetiky, zbytek mám z dekorativní kosmetiky a nějaký příslušenství dekorativní kosmetice. Tak jdeme rovnou na to. Začnu asi tou pečující kosmetikou. To tady mám 2 masky. Koupila jsem si jednu masku od Lush, konkrétně Mask of Magnaminty. Doufám, že zase nedostanu nějaký hejt na moji angličtinu. A musím říct, že tahle maska od Lush je fakt skvělá. Kupuju si ji už asi 2. rokem v řadě. A je na pupínky, takže já když mám nějakou fakt blbou pleť, jednou za měsíc, holky znáte, tak použiju tuto masku a pupínky zmizí. Jediná nevýhoda je, že tato maska hodně vysušuje. Takže já když si ji dělám, tak pak si udělám ještě hydratační masku. Namažu obličej hodně silnou vrstvou hydratačního krému, protože opravdu hodně vysušuje. Ale jinak je naprosto super. A koupila jsem si na vyzkoušení, protože se mi strašně líbil obal, ano. Jsem taková straka trošku, je to vlastně maska od Balay, je to stupovací maska Sparkle and Shine a jsem na ní zvědavá, určitě vyzkouším, dám vědět, stála asi 24 korun, tak nekupte to. A já Balay sama osobně zbožňuju. Dále jsem si koupila od Balay produkt, je to vlastně pěna na ruce a já jsem pěnu na ruce snad ještě nikdy neviděla. Vím, že je to docela inovativní věc, teď se dělají ty pěnový sprcháči a hydratační pěnu na ruce jsem ještě neviděla. Je to vlastně z vůní lesního ovoce a musím říct, že to je strašně jako funny prostě si to nanášet a zkoušet to a jediná věc, že se dobře jako nevsákává do rukou a mám ty ruce pak hodně, hodně mokrý a musím je nechat docela dlouho zasychat, takže to je jediná taková jakoby nevýhoda, ale krásně voní a taky stála asi 24 korun, takže prostě chápeme. A poslední věc, co tu mám z pečující kosmetiky, je tak trochu netradiční. A možná se asi budete divit. Ano, taky jsem se divila, ale vyzkoušela jsem to a musím říct, že jsem spokojená. K tomu produktu se váží jeden takový příběh. Přítel má deodorant a já jsem si sem tam občas půjčila jeho deodorant. Ježíš, ten až to uvidí, tak to zabije. Vyzkoušela jsem a zjistila jsem, že to je fakt sakra parádní. Koupila jsem si Old Spice, příchuť Wolfthorn, je to vlastně taková hodně svěží tutti frutti vůně, ani bych nepoznala, že to je prostě pánský deodorant. A musím říct, že od té doby, co jsem vyzkoušela pánský deodoranty, tak už si nikdy dámský nekoupím. Vyzkoušejte, uvidíte, přestanete se tolik potit. Teď se vrhneme na tu dekorativní kosmetiku a mám tu paletku rozjasňovačů od NYXu, 6 rozjasňovačů, 2 je takový hodně světlý, 2 takový bronzový, 1 takový nažloutlej a 1 růžový, který může být i jako tvářenka, můžeme s tím i trošku konturovat, i když já nemám ráda moc lesklý bronzry, ale musím říct, že ty rozjasňovače, wow, mají fakt krásnou pigmentaci, strašně dobrou výdrž a musím říct, že se fakt vyrovnají těm dražším rozjasňovačům. Třeba s Beckou bych je porovnala a ta paletka stojí 429 korun, což je jako docela směšná cena za 6 rozjasňovačů a jsem s ním naprosto spokojená. Další produkt, co tu mám od NYXu, je tento primer, taková lepkavá báze pod make-up, obsahuje kousky zlata, ten primer strašně krásně voní, je na pleti strašně příjemný, dělá hrozně jemnou pleť,
připraví hezky obličej na make-up, jak je to lepivý, tak ten make-up tomu jako krásně sedne, což je fakt super. Musím říct, že tohle je snad první primer, u kterého jsem poznala funkci fakt primeru, jelikož já jsem vždycky byla zastánce, že primery jsou vyhozen peníze. I primer pod oční stíny, i primer právě pod make-up. Je vidět, když si udělám make-up bez primeru a make-up právě s tutím primerem. Make-up mi krásně vydrží, nedělají se mi šupinky, nezalizá mi make-up do vrásek a musím říct, že tu ten je fakt skvělý a on strašně krásně voní. Voní to jako vitaminové sérum od Kiehl's a je to skvělý. Takže to taky doporučuju. Co jsem si koupila dále v drogerce, tak jsem si koupila takové hodně slavné duo. A je to vlastně právě duo Makeup Corrector od Catrice. Jak jistě všichni znáte, tohle je vlastně HD Liquid Coverage. Je to matující makeup, který má vydržet 24 hodin. To úplně nevím, neskoušela jsem, každopádně ten makeup je super. Stojí 199 korun a musím říct, že se opravdu vyrovná dražším make-upům. Má prostě matný finish a to je fakt super, že už nemusím pudrovat. Ten odstín mi strašně dobře sedne. Musím říct, že ten odstín mi sedne fakt jak prdel na hrnec. Já mám konkrétně odstín 010, je to ten nejsvětlejší odstín, já jsem zimně hodně světla a mám problém hledat nějaký právě make-up, který nebude na mě vypadat, že mám paštiku na obličeji nebo nějakou oranžádu a musím říct, že jsem fakt s ním spokojená. Kupuju si ho už asi 2 roky v řadě, teď jsem právě půl roku vynechávala a zkoušela jsem nějaký kvalitní make-upy, nějaký dražší make-upy, nebo kvalitní make-upy, kvalitnější make-upy, dražší make-upy a musím říct, proč, když mám make-up za 200, který mi udělá bohatě úplně to samý, ne-li lepší finish. Takže tento fakt doporučuju. A o tom korektoru snad nemá cenu o tom povídat, protože ten korektor je fakt skvělý. Akorát teda, co mě teď docela zarazilo, já jsem si ho koupila zase po dlouhé době, protože jsem chtěla vyzkoušet nějaký dražší korektory, nějaký kvalitnější, ale zase si říkám, proč utrácet za něco, co můžu z přehledu dělat s korektorem a make-upem z drogerky. Jediné, co mě teď zaráželo u toho korektoru, že on hrozně divně smrdí. On smrdí hrozně jako peroxid. Když si barvíte vlasy a cítíte ten peroxid, tak takhle přesně smrdí ten korektor. Já nevím, jestli to je jako konkrétně můj korektor, nebo jestli teď tam do toho přidal nějakou jinou složku a proto to tak smrdí. Fakt nevím, ale každopádně ten korektor je tak skvělý, že ten smrad se dá přehlídnout. Když to zapracuju do pleti, tak ten smrad už necítím. Takže dá se to úplně v pohodě přehlídnout. Poslední věc, co tu mám z dekorativní kosmetiky, je ta, že já jsem začala zase nosit linky. A chtěla jsem si koupit nějaký levnější linky, jenom na vyzkoušení, jestli ty linky budu nosit, protože mě se nikdy na mě linky moc nelíbily, já mám docela malý oči a zapadlý oči a vždycky, když jsem si tu linku udělala, tak mi přišlo, že mi ty oči udělaly ještě menší, což úplně nechcete. Ale vyzkoušela jsem tuto linku od Essence, je to vlastně eyeliner pen, extra long lasting. A musím říct, že stál asi 90 Kč a musím říct, že na tu cenu je fakt super. Hodně drží, nerozmazává se a má strašně příjemný aplikát. A poslední 3 věci, co tu mám, padají všechny do jedné kategorie a to jsou štětce. Koupila jsem si štětců od Real Techniques, štětec na make-up, jeden na oči a druhý na finish, ať už na pudr třeba nebo na nějakou konturu. A hrozně se mi líbí ta sada. Já už štětce od této značky mám, používám, jsem s nima spokojená, tak jsem si říkala, že moji sbírku rozšířím. A dále, co jsem tam koupila, nebo dále, koupila jsem tam další štětce, prostě zavadily mi o nos a jsem opravdu na ně zvědavá, jelikož byly hrozně levný. Strašně se mi líbí a mám tady ten štětec na oči za 90 Kč a tady ten štětec na tvář za 150 Kč. Koukněte na internet, řekla bych, že tu sbírku hodně rozšířili, ale říkám, nevím, vyzkouším, dám vědět, každopádně nebyly drahý, že by mě to nějak trhalo pak srdce, kdyby byly špatný. Tak jo, pokud se vám video líbilo, budu ráda za odběr, za lajky, popřípadně i dislajky, protože špatná reklama je taky reklama. Vidíme se u dalšího videa, pa!